Tož to jako chcete něco študovat? Vaše písně zapisovat, pane starosto. Nášak ty naše písničky jsou snáď pozapisované. Vždyť to už neboštík Martin Zeman pozbíral. Vím, podívejte se, že je zde pan Zeman jmenován, ale chci zjistit, co se s vašimi písněmi od těch dob stalo. A v tom mě prosím vás pomoce. Na jak? Já vám mám zpívat? Ale to ne, pane starosto. Vzkazuju, že dojeli do Velké jedna slečinka z Prahy sbírat velické pěsičky a teda, že si možu zpěvat jim něco vydělat dneska večer o 8 hodině v hospodě. No, tak čo Uji! Nechte je! Pozor! No!
Není taký hloupý. Tak už můžeme jít. Jaký maličký klobouk. Ej, ona podaj zmýšlá najnižší věci než na pěsničky. Ta se chce chlapcům lůbit. Veličané a veličanky, přišla jsem zapisovat vaše písně. Jsou krásné, mizejí a bylo by jich škoda. Budu žít nějaký čas mezi vámi a chtěla bych jich slyšet co nejvíc. Zachycovat je budu do fonografu a zapisovat do not.
Fonograf jsem vám přinesla ukázat a chtěla bych, abyste viděli, jak ty písně budu do něho natáčet. Prosím, pojďte sem někdo a zaspívejte mi některou. Kteroukoliv. No pojďte sem někdo v sakry a zaspívajte nám tady. Nech víme, jdi tam, Juro. Jdi, Anička. Blíž, prosím, Aniko. Tak? A začněte, kterou chcete. No dobré. Pojďte. Dobré ráno, srdčinko. No jak jste se vyspali, no jak usedláte? Ale docela dobře. Jenom pojďte, než ji zapomenete. No a co ano? Starou budete mět, takovou starou babu? Co? Vám mám do té truby zpívat? Ale to nic není. Jenom si musíte blízko hodně stoupnout, jo? Ale nebylo by toho fonografu pro mě škoda. Ale kde pak? Druhé sto já pod oknem, potom pověděla, že vládním. Nikdo tam není. No, jste dobrá. Ale to bude jako když zpíváte sama, tak už začněte, tetko, prosím. Pane dva noci ten týden, chodí nám strán každý den. Ty to neumíš, ty. Jo, co? Já to umím. Já udělám babka blízko. Já to umím, Matinek. To je babka blízka. Ani to neumíš. Že už to dovedu. Počkej mi. Tak jak to tetičko bylo, když jste no, byla mladá? No, to bylo velice veselé. Jo? Byla svatba. Cigáně, pobylo tam moc lidí a zpívali,
A tancovali a veselí dýsali. Byli všetci lidé veselí. Všetci lidé na ní byli a všetci tancovali a veselí dýsali. Dnes to není nic. A vy prý si zpíváte, i když jste smutná. Na co mám dělat? Mám plakat, lebo sa smít. Je to za jedny peníze. Chodím, modlím sa, pritom bídu mám. Daňku nemůžu platit, což už zpívám. A lidé myslá, že já jsem pán Bubí, jak veselá. Ale taky, že jste? Sú. To je ten nejstarší kancionář, kterého jsme na reči zpívávali. Ale jak přišly ty nové a nové pěsničky, aj zašla nám chuť zpívat aj na to bočo. Tak nejstarší máte, nejstarší. Ale počkajte, já vám něco donesu. Tričku, ale tu zde nevidím, co jste mě už několikrát zpíval. Počkajte. Tu Pašijovo. Zleste dolů, však ji najdem, poté, vemte si, zajeste si. Tak jak vám to dává. Děkuju, stričku, jste moc hodný, však ale... Sám. Neměl jste se tak obtěžovat. Ale jenom jste, však... A abychom nezapomněli, kdy jsme to přestali? Já u těch Pašijových... Srdcím naším skrze utrpení toho tvého beránka věrného, který snímá hřích světa. Pokoř, ale také a synalosti jeho lékařství nám způsobem. Amen.
je moc pomáhavý. Slečno, vy nám tu musíte hrát lepší, trochu raží, tak dovalčí. Vás odvedli? No, však nejsou márný. Bár bych byl radši sedlákem. Však na poslední raz. A Jurušáchového taky odvedli? Odvedli. A Martina Kučeru a Jošku Kohoutu. Kterého? Tyho z Rátu? Aj. Dneska jenom velice pěkná, veselá muzika, a ta je. Muzika legrůcká, no. Jenom se ty vy podívajte, co jenom toto je za párka, jenom se vy ja, podívajte no, a jak jim to pěkně zvědí. Evo, pojď sem, Evo, pojď se podívat. Thank you.
aj pekne v poránku. No, veď sa jenom podívajte, ak je to všetko vycvičené. No! Aničko, tak jsem ráda, že budu v kroji. Budu vypadat aspoň jako vy. Ještě se zalúbíte Jurovi. Myslíte, ještě ty vlasy trochu. A kolik těch pěsniček už jste zapsali? Už hodně, no. Ale... a je to moc pěkno. A Keru, tož nám ju zaspívajte. No, vesnu, no. Srdenko moje. No, tož zpívajte, no. No, no, to je, ta je pěkná.
chlapci tu živo na soboji, ty tu ani čut není. To, Lešenov, dajte nám ty širáně. Pusťte nás, širáně. Přijďte si pro ně zítra, budu vyvěšet. Vyjde, vyjde, když za vám chodím na to. To by nemožeme. No, nebojte se, my jsme vám jenom došli povědět, jak se chodí ze zrkejky galánce. Mulo, ty chceš, že to tady slešně doktor vykládat a děláči učíte na tebe, aby pomohli potřebovat za narodka a za milistarta. Tak to tebe, jak nám chceli, zabud mi. Prosím tě, vidí kvádrat, jak vidíš tu do... Vy? Jo, chlapci, pojďte se podívat. Jakého mají slešť na vevně chce štramáka? Já kam se hrabě, Jura? Slež, Juro. Já by čertova pagážu jakási. Já vám povím zlobit našu slečinku a ustaj pakujte. Čerti podrazi, jakáci, promíte, co tak, jak si tam budu dost prti nenapijete. Došel jsem neskoro, Tano, pravda? Nevadí, Juro, nechce se mi spát. Je tu všechno tak krásné. Jsem celá omámená. Jak krásné, krásné. Ale kdo ví, jak to bude ještě dlouho trvat. Proč? No, až budu za nás mašiny si mlátit, traktory orat. Toho se bojíte, Juro? Bojí. Však jste viděli, jak musá lidé do Ameriky, aby si pomohli. Kdo ví, lesti mi všetci tam nebudeme moset. Juro, to nesmí být. Vždyť ten váš svět je tak milý a vzácný. Vzácný. A prečo se tratí? Vzácný bude, až nebudou chlapci zpívat, ani ovce pást, až nebudou seci chodit po rosy. A nezastaví se již sekáč pod oknem děvčete před svítáním. Za to se zastaví a inší. Páni z města. Ne, ne, nikdo jiný než Jura, než ty. Stano, děvčico moja. Juro.
Ať se chlapci nezlobí, že ses tak opozdil. Bohem, Stano. S Bohem, děvčice. Když mě má milá,
Martine, na, poríkaj si to. Na, už jste to čuli? Co to Aka Čarežňáková povídala? Ten Jura, že za tu městku chodí v noci, ve také už by mohla mít rozum a nedělat pohoršení. A priveď, hospodine, naše děti v poslušnosti, aby nerobili našim svým rodičům hanby a celé naší rodině. Amen. Tu se tady zapomněl modlit. Skrz tu pánsku. No, co zas máte? Co zas máme? To máme, podívaj se, jakou hanbu. Čím? Co to skládáš, jaké evangelium? No, však je to písmo od ní. Jurko, chceš mlíka? A co jsi očarovaný bohyňu? Že nevidíš tu hanbu? Jakou hanbu? To je čest pro mě, když si ho napíše celá jí mluví. Hospodě, neopatruju pobluděného. Nejsi já vám pobluděný, to lidé vás pobludili. A to si ti za něho treba zajímat? A také půjdu, já i krivdě nedám nikému. Tu máš, Jurenka, obleca pěkně a běž na tu svatbu a už na to nemyslí. Půjdu na to zapalování, mamo, ale potom půjdu aj za ňu. No, už jste to čuli? Co ta Kačarežňáková povídala? Že ten Jura chodí za tu městku v noci. V noci? Jura sní. Sama sní. Pod oknem. To jela do velkej až z Prahy. Až z Prahy? Taká slečinka. Bláznit chlapců. To je porádek. A na co jej? Ej, ten dostane. A co Eva? Ej, ta si dala. Noci pod oknem. Mamo! Juro, na kdo ťa tak oblieke? Ale sadili jsme se, že tak dojdu dneska i v muzice. Nezlobte se. A odkáď vyjdete? Ty celá zaprášená. Ale modlila jsem se za tvoje štěstí. Já, moje štěstí. Juro. Juro! Hned už, strýček, Rumíšek, oni nám to odvezou. Hej, strýče, dočkajte! Odvezete nám to. No však si to dajte, dajte. A sedněte si aj vy, však večer si dojdu pro formánku. Chceš navčer, kady půjdem? Aj. Tam tudy, tudy si nadběhnem. Ale Juro, jak jsi to oblékl, co je s tebou? No, snad se ti tak nelúbím. Ne, Juro, pak už bys nebyl Juro. Pak už bys byl jedním z tisíc. A co bude potom s náma dvoma? Juro, zůstaň jak vždy. Já sama nežím. A jak tam mateři douška voní. Tož teda půjdu v selském. Svěvej ženichu, ty si bereš tuto Mariánu za svou a věrnou pravou manželku, tak aby si živu milhal, jak si je vlastní tělo. No a tož chlapci, podívajte se na něho, ponad kdo vyhrál? Ponad za tás, hlavy ani spadný, nejbrže ti za tás prostřed těla, tak aby si nelúbil. A ty měla nevěsta, budu podaná, neodmůvaj ho, také je povinno, podívaj. Hrajte, husi, hrajte, a vy tatičku hašte
cero dávám, aby ti vody podala. To ti dávám na vstupné semenko. To se ti dávám, aby to také nevík nám znala. Na vás mi, mamičko, na vás mi čekáme. Na pěkný děpeček mi odvážáme. To ti dávám pro vody podehnání. To ti dávám pro lásku a svornost, aby vám to byla na věčnost. To ti dám, jestli mě poslouchala, abys tu druhou mamičku ještě lepší poslouchala. Hrajte jí, husí, hrajte jí. Hrajte jí, husí, hrajte jí. A vy rodinou hašte jí, a vy rodinou hašte jí. A ty nerozlévaj, dávaj pozor, budeš se brzo vydávat. Nevím za koho. Vidíš, to máš z toho, že nejíš zmysl, co máš před sebou. Protože smíš ty. No já nemusím, však je tady druhých dost. Co je po ní, když ní hnedí ta tvoja městka? Zácní přátelé, jste v tomto našem veselém zhromáždění. Máme příklad na našem drahém spasitelovi, že když se dávali, vždycky se modlívali. Když od stola stával, neprestával, tak my povstaneme a budeme následovat šlápě jeho. A to ve jméno Otce i Syna i Ducha Svatého. Woo!
Co je? Co je? Co je? To Jura! To Jura! To Jura! Piluša! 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 Čekej na mě. Harry, pano! Harry! Harry! Stano,